Vykoupali jsme psa v moři a pak přišel čas řešit, jak ho dostat zpátky domů. 2 dny před odletem z Turecka, a myslím, že to platí pro většinu zemí mimo EU, je potřeba navštívit veterináře. My jsme byli v Antalii a našli jsme 5patrovou veterinární kliniku, kde mu poslechli srdce, dali antiparazitární přípravek a vyplnili 2 stránky v pasu. Ano, náš pes si poctivě sbírá cestovatelská razítka. Všechny ostatní dokumenty jsme měli připravené už z Česka před odletem. Mrkněte na přiložení Reels. Na letišti v Istanbulu mají speciální zónu a personál pro odbavení zvířat. Dokonce před námi letěl jeden labrador do Itálie. Nečekala jsem, že tam bude fronta, ale byla. Dorazili jsme zbytečně brzy, ale na letišti mají i speciální toaletu pro domácí mazlíčky. Krmivo, které tam nabízeli, vypadalo všelijak, takže jsme ho raději nezkoušeli. Doporučuji pořídit neprolévací misku a naplnit ji ledem. Led vám většinou dají zdarma ve food courtu, když řeknete, že je pro psa. Po odbavení projdete takovým slavnostním koridorem a svého psa předáte k naložení. Před cestou jsme se ještě radili s veterinářem v Česku ohledně uklidňujících léků. Sedativa se obecně nedoporučují a mohou být nebezpečná. Existují ale šetrnější přípravky proti stresu a úzkosti. Po příletu do Česka nám psa vydali téměř okamžitě. Na rozdíl od Istanbulu nemusíte čekat, až vyloží všechna zavazadla. Potom ještě projdete zeleným východem, kde může proběhnout další kontrola. V Praze nám navíc potvrdili veterinární certifikát. A kam byste se chtěli vydat se svým psem, ale nikdy jste se neodhodlali kvůli tomu, že byste museli letět letadlem?